Jak ty s námi lhala, Marko? Pánko, ale já jsem to musela udělat. To dítě zůstane tady. My jsme ho vychovali, my jsme si ho ujali. Víc se s tebou o tom nebudu bavit. Ale pánko, Milko je na smrt nemocný a jenom já vím, jak mu pomoct. Pánko, vraťte mi Milka, já jsem jeho mama. Ale Marko, proč chceš odejít s Milkem? Čekaj, Vládku, já ti to nemůžu říct. Pánko, co? Pánko, vraťte mi Milka. Běž, ve svým domě už tě nechci vidět. Nejdu, pánko. Dohni. Nejdu, Milko, je moc věc. Běž. Máš pravdu. Jdi pro faráře. Pani, musíte mě dát Milka. Milko je nemocný a jenom já vím, jak mu pomůžu. Věřte mě, prosím vás. Já jsem přece jeho mama. Marko. Pani. Dám ti Milka. Ale pamatuj si. Jestli se neuzdraví, budeš mít co dočinění se mnou. Milko si uzdraví, to vám slibuju, kdybych sama měla umřít. Vládko, drží to opravené kolo? Ano, paní, jako židovská víra. Tak zabřáhni a jít. Tak jedem. Jedem, Vládko. Marko, ale proč to všechno děláme? To je všechno čistá holá sebevražda. Jaj, Vládko, jestli chceme Milka zachránit, tak... Milka zachránit, Milka zachránit. A kdo zachrání nás? Tata zbije tebe, mě a i mamu a malého zabije. Vládko, nás tata možná zbije, ale malého se nedotkne, to ti přísahám. To je všechno proti zdravému rozumu. Vládko... Ženeme do takového neštěstí. Vládko, věř mě, já ti víc nemůžu říct. Dobrá, dobrá, když ty mě nesmíš nic říct, tak já ti teda něco povím. Ty jsi spáchala hřích. Já jako tvůj bratr tě neuhlídal. A teď, když se vrátíme do osady, tak já před cigánama musím dát najevo, ukázat, že nesouhlasím s tím, co jsi udělala. No, Vládko, dělej, jak chceš. Servus, Romale. Servus, Romale. Jaj, mamka! Vládko! Nezuba! Jaj, to je děcko. No. Jaké nemocné. Joj, a má oči černé jako náš tata. Čí je to děcko? Moje, mamo. Marko, čí je to dítě? Moje tato. S kým ho máš? No s Mariany. Mariany, ty jsi se asi zbláznila, ne? Já jsem se tady hádal se sám, kam se svým vlastním bratrem. Máš se ho zabíjí. Tato, já se teď už máš toho, tak já ti zabíjí. Tato! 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 Tato, nechy! Nechaj na mě! Nechy! Hej! Co jsem ti povedal, teď kvůli tobě bije tata mamu, ty jsi úplně na hlavu. A přicho, Vládko, kde má mamo tata husle? Jo, já nevím, kde má tata husle. Já, mamo, necigáň mě, kde má husle? Já nevím, kde má tata husle. Mamo, dones rychle husle. Jaj. Mark, tata nás všechny zabije. Mamo, moja, věř mě, mamo. Pojdeš, malej. Jaj. Počkej ty tu na mě. Mamo, podívej se, kam ona běží. Jaj, ona běží do kostelu. A jak rychle. Podívej, mám můj šatek. No, a do kostela tam jsme nikdy přeci nechodili. Ona mluví s farářem. A je celý udivený, že ona chce zařídit pohřeb. Jaký pohřeb? Dětský, teď jsem babička teprve chvíli. Babička! Babička, jaj. Jak se vlastně jmenuje? Milko. Milko! Jaj, mamo, podívej, už běží na zpátek. Já běží taky hraží, my stačíme tě sledovat. Co děláte? Nic, co bys mi dělal. Jako vždycky. Co to děláš? Jsem ti to povídal, že je diliny. Zakupává housle pod prach. Rituálně. Dej mě Milka, mámo. Já jo, patrný.
Mamo. Vládko, vy nesmíte nikomu říct, co jsem teď udělala. Vy? Kdo to tady ví? Já nic nevím, já mám tmu. Já jsem jako hrob? Já druhý hrob. Já jde vláce neprokecnou. Já jde vláce neprokecnou. Prokletá rodzína. A plývat před nich. Ahoj. A voda! Nemám husle. Kde mám husle? Kde mám husle? Řekni mě, kde mám husle? No!